Martine, první zápas na turnaji od začátku a hned si skóroval, jaké z toho máš pocity? No, tak pocity, gol super a hlavně je výhra. Chtěli jsme vyhrát skupinu, co se nám povedlo, to je důležitý. Jak bys ten svůj gol popsal? No, tam bylo neutrální buly a šlo to tam obránci pod nohy a on se nestihl zorientovat, byl jsem tam rychlejší a vyšla mi střela křížem, takže to tam padlo. Jak se ti spolupracovalo ve formaci s Robertem Kouselem a Lukášem Kašperem? Já jsem tam odehrál 2/3 a z hodou okolností pak mi dali do 4. a tam jsem dal s klukama ten gol, takže ale jinak spolupráce s nima úplně v pohodě, protože zkušení hráči všechno, takže vyhovíme si, řekneme si, co hrát a já myslím, že to bylo dobrý. Ve čtvrtfinále budete mít Američany, co myslíte, že od tohoto soupeře čekat? No, zase těžký soupeř, my jsme sice vyhráli skupinu, ale každý soupeř je těžký. Nový zápas, rozebereme na videu a půjdeme do toho zase naplno.